Čau. My jsme Forest Jump a razíme takový heslo, že když můžeš pomoct, tak bys pomoct taky měl. A proto budeme součástí benefičního festivalu, který pořádá Rodkár Banda 29. a 30. května v Rapotíně příští rok, to znamená rok 2020. Doufám, že se tam potkáme a podpoříme dobrou věc. Mějte se parádně. Čau. Čus.